Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Dneska máme již 10. júny, to znamená června, ano. A je 12 hodin, už je něco malinko po 12. My akorát vyrážíme nakoupit do Kauflandu s tátou a s malýma holčičkama. Kačenka teda zůstává doma, ta šla chvilku na počítač Honzíkovi. Honza je v práci, ano. A dneska vás teda vítám u dnešního vlogu. Vůbec nevím, co se bude dít. Snad se něco bude dít, aby to nebylo úplně nudný, takže jdeme na to. Kači, čau, já jdu. Jo, šetašku. Musím zapomenu něco. Jinak táta dneska už byl u lékaře. On měl termín, on chodí na rehabilitaci, přátelé. Má potíže s ramenem. Nemohl hejbat pořádně ramenem, nemohl zvednout úplně ani ruku, už docela dlouhou dobu, ale pak jsem mu to tak jako vyhrotil, docela ho to bolelo prostě, tak šel normálně k obvodnímu doktorovi, tedy jako praktickému lékaři, ano, a ten ho poslal na rehabilitace. Byl teda na 10 rehabilitacích a dneska byl teda na poslední a říkal mu ten rehabilitační pracovník, že by bylo dobrý, kdyby si ještě nechal přidat. Tak šel opět za tím praktickým doktorem, ale on bohužel má dovolenou, tak říkal, že tam zajde ještě v pondělí, to už úplně končí ta dovolená, takže by si to nechal ještě přidat, jako fakt tu pomáhalo. Tady jsou docela, musím říct, po Německu šikovní ty rehabilitační pracovníci. Řekla bych, že jako fakt jako lepší. Jako mám zkušenost osobně já teda v Čechách, tak to jako nic moc nebylo, tak to je to jako zatím jako lepší, musím říct. Tak a jinak se teda neudálo asi nic, mám takovej dojem. Venku nic zvláštního počasí. Takový sichravo, ano. Guten Tag. Ein wunderschönen guten Tag, meine unsere Mama. Ahoj. Ahoj. Že vyrážíme, přátelé. Uvidíme se v Kauflandu. A Aničce se to nelíbí, veď Ani. Jinak, přátelé, chtěla jsem vám ještě říct jednu věc důležitou. Dneska je to 10. a 14. má Terezička narozeniny. Terezko, už víš, kolik ti bude roku? Kolik? Ne pět. Ne pět. Čtyři. Tedy čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. No, takže se těšte na videjko z narozenin. Tak, my jsme se brátá s Terezkou vyčůrat, veď? Že si umějeme ručičky. Tak. Dobrý. Teďka tady lepo ten stroj. Jste si koupili nové auto? To je Aničky první jízda. První jízda autíčkem, viď? Hotovo. Pojď mi dej. Pojď. Aničko, nechci být kočárku, viď? Ale někdo jiný tady je v tom kočárku. Kde to je? Kde to je? To bude asi Tereska. Jo. A, Tereska, zkušeně. A jedeme. Už je 3:45. Já jsem právě teda vařila. Teďka čekám ještě Honza za chvilku z práce. A budu budit tátu, protože on se šel ještě na 2 hodinky lehnout. Já jsem teda dělala z kuřecího masa, jsem udělala kuřecí na žampionech. Ještě to musím teda zaustit. Bude k tomu houskový knedlík, ten mám teda jenom koupenej, jsem ho vydala z mrazáku. A udělala jsem tak polívku písmenkovou. To jsem dala holkám už zatím. No. A jinak jsme měli ovoce. No. Já jsem stříhala. Sestříhala jsem pro vás videjko, přátelé, o těch fotoaparátech, tak vám doporučuji se podívat. Je to docela pěkný, protože my se to pojali jako takovou dobrodružnou výpravu se poznáváním toho fotoaparátu, což je docela hezký, si myslím. A tady máme Anu, viď? Kačenka teda skypuje, ta skypuje s Aletkou. Ano. A jinak Kačenka má stále ty prázdniny, no. Tady u nás vlastně byly 14 dní těch prázdnin, takže teďka vlastně běží ten druhý týden. Tak už se taky těšíme, až bude zase do školy. No. A jinak do školky zatím děti nejdou. Už teda si můžete zažádat na radnici a pokud vlastně chodíte do práce, tak oni vám vlastně můžou schválit tu školku. Ale já, protože jsem vlastně takhle doma, tak jsem si říkal, že zatím ještě nechám a nemusím jít vlastně obíhávat, protože to obíhávání teda jako, tak je zase komplikované.
Vy? Ano. Takže ještě počkáme. A já bych se bývala mohla dát jenom Teresku. A by mi to nezůstalo. To je vlastně jako hlavní to práce jako pro mě. Mít tu Anu, že? Než ta Tereska už vlastně nedá takovou práci. No takže tak. Takže já teď dělám tu omáčku, ano, aby se Honza mohl najíst. Napaříme knedlíky, viď? Ano, zbudíme tátu a popojedem. Jinak Anička měla k obědu tenhle příkrm od Milasan. Ano, bio špagety bolognese. Ona už ho měla vlastně včera. Dneska jsme v Kouhanu koupili opět asi 4. A dneska si ho vlastně vzala k obědu i Tereza, takže má docela taky ty příkrmy. Myslím, že to je docela i zdravý, takže jako jsem jí to taky dala. No jo, ty chceš chovat, viď? Měj papa, pana Cidla. Měj papa. Ne? Měj papa. Mazlík, viď? To... Tak, moji milí, jdeme se udělat na kačenku. Já vypadám stejný jak kde je Anna? Tady je! Hele, co dělá? Ona je v tom kočáru. Foťák v ruce. A sedí tady. Vidíš, Jane, to? A já jsem ještě chtěla na video ukázat kačenku, ona má náušnice na uších. Jsou krásný, viď? Ještě jedna trochu jedno ucho bolí. Kačenka měla vlastně do 6 let normálně náušnice nosila, ale teďka vlastně od těch 6 let už je nenosila, protože tady ve škole se musí sundovat na každý tělocvik a to bylo špatné, na každý trénink, viď? Tak jsme je včera zkusili nasadit, no. Jedno ucho šlo, viď? A to druhý si kačka píkla dneska, tou náušnicí, viď? Pojďme jo. Tak. Takže tak, jinak kačenka skypuje s Anetkou a... Jak pa jinak než se mnou, jak pa jinak to babi jinýho dělalo. To je ona, ta naše Anetka Grosová. Máš taky náušnice? Ne, já jsem si je včera vyndrapala nebo kde. Jo, jo, jo. Ale jinak ji nosíš, viď? Ne, nesmíme být na taekwondo a na atletiku. No jasný. No ona právě kačka také musí být sundat, no. Takže kačenka skypuje s tou Anetkou a vymýšlí tyhle ty dvě potvory, co budou dělat 24 hodin, že? A vymysleli, že budou co? 24 hodin jíst stejné jídlo podle abecedy. Tak jako to bude asi zajímavé, že? Takže ještě, že jsme dneska byli nakoupit, to máme plnou ledničku, tak. Takže hodně štěstí, děvčata. Ale 24 hodin, Ani, to musíte vynechat noc, jo? Protože v noci se nejí, jo? Co? V noci se spinká, jo? Tak jdeme. Čau, ba. Pojď. Pojdem. Brum. Brum, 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 brum. Povedz se šíknu se. Papala, jo? Papala. Takže přátelé, my jsme se rozhodli, že půjdeme s holčičkou na chvilku ven. Vzala jsem si teda malý kočárec a utajka jsem se pro něj došla. A holky na mě tady čekají před barákem. Kačenka je na kole, Tereska na traktoru, no. A táta na balkóně vidím. Tam máme tátu, není vidět. Ale vidíte holky tamhle. Kačenka, Tereska. Ani. Viď? Tak čau. Jde si to v bledně modrým trabantu. Tady koukám, že mám tašku, víno hruška, to mi poslala Petruška. Mm-hmm. Z Čech.
A máme tady křídy. Jestli budou chtít holky, tak můžou malovat. Teď? Co říkáš? Máme sem. To je šušmaria. Kvůle zákrutu. Co pa ty tady? Kočka tady dělá nějakou dráhu, nějakýho veselýho paňáka. 1, 2, 3, 4. Jo, ruka, ruka, noha, ruka. O, a jak to půjde dál? Jedna, dva, tři, čtyři. Ano, tady máme nějakou nit, která se tady točí a točí a točí. A už jsme na písmenkách. Noha, ruka. Jo, noha, ruka, noha, ruka. Hashtag. A tady se zahrajou piškvorky. A piškvorky. A když vyhraješ, tak dostaneš poklad. Co to bude? A to bude jedno kolo s traktorem jet. Oho, takže? Už je tady připravený. Ale musíme říct zahrát ty piškvorky. Okay, tak jo, jdeme tušku. Kačenka křížek, já mám kolo. Kolo. Takhle. Kolo. Vyhrála! Kačka vyhrála, takže jedno kolo s traktorem, ale traktor ti odjel. Trantrada, jedno kolo s traktorem, kolečko slávy. Tralala, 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 kočička sem dávala, tralala. Někdo za tebou běží tady, ten cvrček. Byla si ho půjčila rychlýho chvilku. Půjdeme domů, jo, holky. Už jsem uklidila písek, lopatky a tedy. Aninko, pojď, jde pro holky, pojď. Kde pak mám ty holčičky? Za mě se schovávaj. Pojďte, jdeme, jo. Pidi, pidi, káká, ká, pidi, káká, ká. Tak jdeme, pojďte. Ano, Anna, Anička oplakaná. Musíme umýt ručičky. Pojďte si umýt ruce, holky, jo. A pak si dáme nějakou baštu, co dobře, jo. Holky, bych ti vůbec domů. Chtěla tam ještě bejt, ale Anna plakala. A myslím, že chtěla vidět tatínka, protože tady do práce, vy? Ano, jak jsem řekla, taťka káde do práce. Dneska dělá o česti. A já ještě budu pracovat, takže dneska to jako ukončím a zítra ještě budu pokračovat. Takže naše deka, kočárek, tatínek, tam vzadu vlastně jsou ty lidi, co grillujeme. A tady jsou děvčata. O, to už je mokré. Ty jsi si namočila zadek, to nevadí. To nevadí. Takže to jsme měli říct druhý kalhoty, jak jsem říkala. Tady, nepláč, pak si vezmeš tuhle ty kalhoty suchý. Teďka si hraj, stutíme jako plavky, OK? A pak si vezmeš tam ty kalhoty. Platí? Jo? A neřvi, OK? Jo? Nebo dělám plenu, OK? Plenu ne, nebo asi dělám legraci.